Nádherný den, nádherný den, milé zákaznice. Mám pro vás úžasnou zprávu. Od zítřka máme další mimořádnou akci a tou je na 6 produktů z nabídky, o kterých vám teďka povím. 15% sleva na všechny v jakékoliv kombinaci, takže můžete koupit 3 stejné, anebo můžete koupit prostě různé, jak chcete. Důležité je vybrat vždycky 3 produkty z té zvýhodněné nabídky, buď stejné, anebo jiné, prostě libovolná kombinace je na vás. A jaké produkty do této akční nabídky s 15% slevou patří? Já jsem tady rychle sehnala 4, ještě někde mám dýš. Patří tam multifunkční agent, vy, kteří znáte, je to opravdu miláček v produktech, protože vyčistíte s ním odpady, vyčistíte s ním toalety od zaneseného močového kamene, vyčistíte s ním zaprané bílé oblečení nebo takovéto stálobarevné, třeba jestli máte miminkovské věci nebo od někoho a vaše miminko má citlivou pokožku, nebo vy sami máte třeba exém, nebo vůbec perete v Euroně, tak doporučuji vždycky namočit takovéto oblečení z druhé ruky do agenta, ale pozor na tu stálobarevnost. Vyperete s ním prostě spoustu skvrn, přemýšlím, co ještě těžko dostupná místa, nějaké ty dětské lahvičky, brčka, pitíčka a tyhle věci, kdo znáte, víte. Takže do zvýhodněné nabídky patří multifunkční agent s kódem 1021. Pak do zvýhodněné nabídky, a já nemám tu správnou vůni, patří univerzální úklidový prostředek ve vůni Green. Green je největší topovka v Euroně, je to nejdelší stálice v Euroně. Je to taková, já bych řekla, nepopsatelná vůně, voní bych řekla snad každému. Někdo ji přirovnává ke svěží trávě, ale tráva to není teda vůbec. Je to opravdu jedinečná vůně a jak říkám, nešlapnete vedle. A tam spadá ten univerzální úklidový prostředek, ze kterého naředíte 50 takovýchto rozprašovačů. Jestli budete objednávat poprvé rozprašovač, si musíte přidat sami do nabídky a ten vám potom už vydrží na věky věku. Takže univerzální úklidový prostředek Green a teď hledám ten kód a ten je 3383. Pak spadá do této akční nabídky, to mám taky obrovskou radost, prací gel na tmavé a černé. Já více preferuju prášky, ale zrovna na tmavé a černé prostě miluju tento prostředek, stejně tak třeba na bundy a takové ty věci, kde mám jenom já sama v sobě pocit, že by se ten prášek hůře vypral, což je prostě blbina, je to čistě můj pocit, ale mám ráda tento prací gel na tmavé a černé s kódem 1010, tak ten taky spadá do této zvýhodněné nabídky a tady z tohoto balení vyperete 50 praček. Vidíte, nevzala jsem si odměrku, kdo neznáte, tak je to takové malinkaté množství a kdo znáte, tak víte, takže 50 práček, nemusíte se tahat s ničím těžkým z obchodu, ale to vy už znáte. A teď ještě někde za sebou hledám, spadá tam totiž ještě dýš. To je gel na ruční mytí nádobí. Z toho jednoho balení naředíte další 4 a doporučuji ještě přidat sůl, abyste si zahustili ten obsah, ale samozřejmě ředit nemusíte, je to na vás. Tak já ho hledat nebudu, abych takhle v přímém přenosu jste na mě nečekali a ten dýš na mytí nádobí, čili prostředek na ruční mytí nádobí ve vůni malina s mátou, tam spadá, má kód 2338. Pak tam ještě spadá čistič koupelen, ten jsem si právě včera objednala. Kdybych to věděla, počkala bych. Čistič koupelen taky, když se podíváte na internet, je to prostě jedno balení, ze kterého naředíte 4 takovéto, přidáte si tam vodu, takže šetříte přírodu, šetříte plasty, šetříte vlastně obsah dopravy, protože šetříme přírodu ve velkém opravdu používáním Eurony. Takže čistící prostředek koupelen tam taky spadá a ten je s kódem 3004. A ještě jsem vám něco chtěla říct, že je letos v nové vůni, je to taková, bych řekla, limetková vůně, takže je to jinak, než byl ten pomeranč, jestli jste ještě nevyzkoušeli, tak uvidíte a hlavně naše
prostředky, naše produkty jsou vhodné do čističek odpadních vod. Je to velmi důležité. Neznamená to, že tu čističku musíte mít vyloženě doma, ale samozřejmě všechnu tu vodu vypouštíme do přírody, co si budeme. Mnohdy to vypouští nějaká vesnice klidně do lesu, co jsem slyšela a vím o tom. Takže takto my opravdu šetříme přírodu tím, že používáme Euronu. A jako 6. produkt tam spadají speciální vlhčené ubrousky pro domácí úklid ve vůni Black Grape, to je černý hrozen, je to velmi svěží vůně. A ty ubrousky samozřejmě, že odstraňují masnotu, špínu, usazený prach, ale hlavně vytvoří i takovou povrchovou vrstvu, která brání dalšímu usazování. A co je úžasná pecka, že jsou naprosto vstřebatelné v přírodě a kompostovatelné. Takže to je wow, když čekáte třeba návštěvu, nebo když máte lesklou linku v takovém tom naprostém lesku, nebo když máte malé děti, nebo když prostě uklízíte, tak jak já to mám ráda, protože mám 3 děti, to víte, prostě v průběhu. On ten nepořádek samozřejmě je, ale je to takový ten provozní, ale tu zvednu tam to utřu a prostě dá se říct, že máme u nás neustále relativně uklizeno v takovém tom domácím obydlí. Takže teď vám zopakuju, kterých 6 produktů spadá do té zvýhodněné akce, která bude platit od pátku od 10 hodin 6. října do úterý 10. října 14 hodin. Když si vyberete jakýkoliv produkt z těchto 6, o kterých jsem mluvila, ještě je zopakuju, z těchto 6, musíte vždycky vybrat 3 produkty. Buď 3 stejné produkty, 2 a 1, nebo 1, 1, 1. Je to prostě ve vaší libovolné kombinaci, ale vybíráte z produktu multifunkční agent, prací prostředek na tmavé a černé, univerzální úklidový prostředek ve vůni green, speciální vlhčené ubrousky, čističkou pelen a gel na ruční mytí s malinou a mátou. Když si vyberete 3 výrobky z tohoto výběru, dáte si je do košíku, tak se vám tam potom odečte ta 15% sleva na všechny. A samozřejmě můžete ve vaší objednávce se nebrzděte, můžete klidně 3x3x3, prostě jde vždycky o to, aby to byl násobek těchto produktů z nabídky. Mějte se moc krásně, jestli cokoliv potřebujete, tak jsem tady od toho. Stejně tak vaše poradkyně a všechno zboží, je to důležité říct, objednáváte na www.euronabyčerny.com, je to jediný oficiální e-shop Eurony a vy jako zákaznice a zákazníci se svým zákaznickým účtem vždycky ušetříte 20% marži a více. Takže v této akci to znamená 20% marži plus 15% slevu. Mějte se moc krásně, mějte se nádherně a užívejme babího léta. Ahoj.